při vyšetřování tohoto případu. Jseš v tom? Budou si myslet, že jsi ho oddělal a to tě může stát krk. Tak si! Bude všem pořádně horko. Tak Hradec se nevrátil na loď a Barkla našli mrtvého. Buď se o to dostanu, nebo mě může rovnou odprásknout. Mrtvý muž bez dokladu. Česká krimi klasika Rukojmí v Bella Vista. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.